Thanks. Pete? Takový, on by to moc neuškrtil, ale... No, ty máš prsa teda, teď tam vidím takový obrovský prsa. Ježišmarja, pojď se na to. Je to to možné, ne? To se podívej, jaký mám nohy, ale. Já z mojí pozice vidím strašnou věc. Já mám úplně křivý nohy teďka. Počkej, ale ne, no dobře, jasně, jo. Co? You're going to walk.